Projekt Elektromobily pro Zlínský kraj a jeho organizace je spolufinancovaný Státním fondem životního prostředí České republiky, který na jeho podporu získal prostředky z Evropské unie z fondu Next Generation EU. Brodské střední odborné učiliště a střední škola řemesel a chovatelství dostali od Zlínského kraje 2 elektromobily za 2 miliony korun. Sloužit budou k odbornému výcviku malířů, instalatérů nebo zedníků. Vzhledem k tomu, že tady máme autoškolu, jak na skupinu B, tak na skupinu T, na skupinu C, takže máme od osobních automobilů přes traktory po nákladní automobil. Řidičské průkazy získávají jak farmáři, tak automechanici, tak i opraváři zemědělských strojů. Pedagogové a žáci středního odborného učiliště a střední školy řemesel a chovatelství byli letos opět organizátory tradiční akce, osobně zaštítěné hejtmanem Zlínského kraje Radimem Holišem. Měli jsme tady celostátní soutěž oboru malíř a mezinárodní soutěž v jízdě zručnosti traktoru s vlekem, kterého se účastnilo 11 škol, 3 byly ze Slovenska a u malířů to byly 4 školy z celé České republiky. Z naší školy se umístil 3. Matyáš Janča na 3. místě a za dívky na 1. místě Nikola Šopíková. Během dne učiliště i škola otevřeli soutěžícím i návštěvníkům všechny 3 areály, Navazové, Výsluní i hlavní budovu. Návštěvníci si mohli prohlédnout učebny, dílny, techniku a ochutnat nebo vyzkoušet žákovské výrobky.